Dneska se podíváme na to, jakým způsobem změřit modul pružnosti pomocí stacionární metody, kdy budeme používat elektrické odporové tenzometry. Pro začátek bylo dobré si říci, co to vlastně modul pružnosti je. Je to jedna z dalších mechanických vlastností. Vyjádřit ji můžeme z Hookova zákona, kdy napětí je rovno modulu pružnosti a nějakému přetvoření. A tento vzoreček Hookova zákona potom můžeme převrátit, takže získáme E, které značí modul pružnosti, kdy tedy ten modul pružnosti je potom rovný napětí lomeno přetvoření. A jak se dostaneme k tomu napětí a k tomu přetvoření? Ukázat si to můžeme na klasickém zatěžovacím diagramu, například pro ocel, kdy můžeme najít několik mezí na tomto diagramu. První je mez úměrnosti, dále se nachází mez elasticity neboli pružnosti, následujeme mez kluzu a při vyšších napětích získáme mez pevnosti a následně mez přerušení nebo přetržení. Modul pružnosti vyjadřuje pružné chování materiálu a zjišťujeme ho tedy pouze na té pružné části deformace, tedy do meze úměrnosti. Modul pružnosti je potom tedy závislost toho napětí na tom daném přetvoření a je daný vlastně jako tangenta úhlu, který svírá ta lineární větev. Takže když si vyjádříme tangens alfa, tak získáme napětí lomeno přetvoření, takže se zpětně dostáváme k tomu, jakým způsobem tenhle vzoreček vzniká. Nyní bychom se měli říct, jakým způsobem se dostaneme k napětí a přetvoření. Tam nastávají dvě různé možnosti. V první chvíli měříme modul pružnosti buď v tahu, anebo v tahu za ohybu. My, co budeme počítat, tak je to varianta vtahu za ohybu. Je to tedy stacionární metoda. Když si nakreslíme schéma, jakým byl vzorek zatěžován, tak je to trojbodový ohyb a zajímá nás zatížení, vlastně maximální zatížení uprostřed toho průřezu. Napětí se počítá jako moment lomený průřezovým modulem, kdy moment počítáme jako 1/4 FL. A tím, že máme obdélníkový průřez, tak ten průřezový modul bude spočten jako 1/6 BH na druhou. Tady je potřeba si dát pozor, co je H, co je B, protože to H bývá na druhou. To dané přetvoření ve vašem případě bude následně odečteno přímo z čtení přístroje. Normálně se k tomu používá takzvaný Wietzův můstek. To, jakým způsobem to funguje, najdete popsáno podrobněji v učebnici. V případě, že použijeme mechanické tenzometry, tak potom průřezuje napětí rozděleno rovnoměrně, dochází tam pouze k tahu, takže je definováno jako síla lomená plochou. Přetvoření je potom definované jako L1 minus L0 lomeno L0, kdy L0 je ta nulová vzdálenost těch čelistí, které umisťujeme na ten zkoušený vzorek. Většinou se tedy jedná o nějaký ocelový materiál, které mají dostatečnou tu elastickou část. Takže začneme tím, že mám vzorek vystříděný na podporách a budeme ho zatěžovat v nějakém zatěžovacím modu s tím, že začneme 4-minutný, pak odtížíme na takzvanou nulovou sílu, která bude 2, pak zatížíme na 5, opět na 2, na 6 a potom poslední měření bude opět při nulové síle 2. Tak, začneme tím, že si zapneme stanici, necháme ji naběhnout. Způsob zatěžování máme vypsaný v protokolu, stanici vynulujeme a začneme zatěžovat. Takže první zatěžovací síla by měla být 4 N. Zatížíme a opíšeme první hodnotu. Nyní, jak jsem říkala, odtížíme na takzvanou nulovou sílu, která má hodnotu 2 N. A opět opíšeme hodnotu přetvoření, kterou můžete vidět tady na displeji. Tak. Přitížíme na 5. A opět odtížíme na 2. To odtěžování do té nulové hodnoty neprobíhá, protože tam dochází ke zkreslení a dochází tam k problémům s těmi hodnotami. Pak si ukážeme, jakým způsobem se to vykoriguje v tom výpočtu. Tak a poslední zatěžovací sílou je síla 6 N.
ztížíme na poslední nulovou sílu. Tak, v tuhle chvíli můžeme měřící stanici vypnout a oměřit si další potřebné rozměry, které budeme potřebovat pro výpočet modulu pružnosti. Po skončení prvního měření nás teda čeká nějakým způsobem oměření geometrie toho zkoušeného vzorku a první, co nás bude zajímat, je rozpětí mezi podporami. S tím, že ten vzorek je tedy uložen v polovině těchto dvou podpor, takže já budu měřit prostřední část plus šířku jedné podpory. Tak, hodnota je 35 cm, s tím, že do protokolu převedu na milimetry, takže 350. Dále mě zajímá průřez, který máme, což je teda šířka a výška, kterou změřím pomocí posuvného měřítka. Šířku máme 39,86 a výška 11,25. A nyní provedeme druhou sadu měření, stejným způsobem budeme vzorek zatěžovat. Takže opět zapneme ústřednu, počkáme, než nám naběhne a projedeme znovu celý ten zatěžovací cyklus, který jsme udělali poprvé. A to je prakticky z téhle laborky vše. Měřili jsme nějaké hodnoty měřením, které jste viděli. Teď si dáme kavčo a během toho zvládneme vypočítat celý protokol. Takže, co jsme získali? Začneme tím, že si dopočteme horní část hlavičky. Takže máme tady rozměry průřezu, kdy tady je rozměr B, tady je rozměr H, a potřebujeme dopočítat průřezový modul. Vzorec pro průřezový modul je v oficiálním taháku a pro ten obdélníkový půdorys toho vzorku, který jsme měli, je to 1/6 BH na druhou. Takže doplníme vzorec. Budeme počítat v milimetrech, protože pro ohybový moment pak budeme používat newtony a budeme používat milimetry. Takže aby se nám to dobře počítalo. Doplníme vzorec do kalkulačky. V ideálním případě zvládneme doplnit všechny indexy a všechny čísla. Tady k této části se ještě vrátíme, k té bude potřeba se nějakým způsobem vysvětlit, jak dokorigujeme k nule, ke které jsme vlastně neměřili, protože jsme používali takzvanou nulovou zatěžovací sílu, která byla 2. Nicméně, z čtení přístroje jsme získali takzvané přetvoření, které budeme potřebovat pro výpočet dále. Tak, tím, že jsme zatěžovali a měřili, tak ten princip toho měření, když se podíváme do tohohle grafu, byl ten, že jsme zatížili na sílu F1, ta nám vyvolala nějaké napětí a to napětí nám potažmo vyvolalo nějaké přetvoření Y1. To je vlastně tahle hodnota. S tím, že po odtížení na tu nulovou sílu, která nám vyvolala nějakým způsobem to nulové napětí, jsme získali takzvané nulové přetvoření, které máme zde. A co my potřebujeme? My potřebujeme získat tuto hodnotu, kterou můžeme označit jako epsilon i s pruhem. Tak, to získáme tak, že vlastně tyto dvě hodnoty odečteme, protože máme jednu hodnotu, druhou hodnotu. Takže budeme postupovat tímto způsobem. Tak, to bylo první měření a stejným způsobem si zjistíme ty hodnoty epsilon i s čárkou pro měření číslo 2. Tak, nyní si uděláme průměr z obou měření.
Tak a teď se vrátíme zpátky k té nulové deformaci, což je vlastně tahle hodnota. V podstatě ji máme naměřenou ve chvíli, kdy jsme to měřili F0. Nicméně je to hodnota, která není, tu hodnotu do nuly vlastně nemáme naměřenou a není dostatečně přesná, takže je potřeba ji dopočítat z podobnosti trojúhelníku, který vidíme tady. Tohle je ten trojúhelník, který známe a na základě jeho podobnosti to dokážeme dopočítat. Ten vzoreček potom, který použijeme, bude epsilon i s pruhem, což bude tady tato první hodnota, kterou tady máme. A pak je to poměr F0 lomený F1 minus F0. Tuto hodnotu budeme počítat pouze jednou pro tu sílu F1. Aha, vzorček máte tady, dobře, opakování matka moudrosti. Takže doplníme podle zadání. Použijeme tady hodnotu epsilon i s čárkou. Doplníme síly, F0 byla 2, F1 byla 4, minus 2. Tady dostanete jedničku, tudíž vám z toho vypadne 0,015. Tak, a dopočetli jsme tady tuhle nulovou hodnotu, ke které teď následně budeme připočítávat ty hodnoty, které nám tady vznikají dále. Tady v tomto případě to byla epsilon 1 s čárkou. Tady, když bychom se podívali, tak potom tady vzniklo epsilon 2 s čárkou, epsilon 3 s čárkou. Tak, tím jsme si dopočítali deformace a teď se dostáváme k ohybovému momentu, který nás následně přivede k tomu, že budeme schopni vypočítat napětí, které budeme potřebovat potom pro následné stanovení modulu pružnosti, který, jak jsme si řekli, vychází z Hookova zákona a víme, že ten modul pružnosti, který hledáme v tomhle posledním sloupci, je tedy vztah nějakého napětí a přetvoření. To přetvoření jsme právě v tuhle chvíli spočítali. A teď se teda dostáváme k tomu, že si spočítáme to napětí. A první, co budeme potřebovat k tomu, aby jsme se dopočetli napětí, je ohybový moment. Vzorček máte uvedený tady a vždycky doplňujete sílu F1, F2, F3. S tou nulovou silou už v tuhle chvíli nepočítáte, protože ta tam byla zavedena tím, že vlastně ty síly byly odtíženy pouze do té dvojky a tady touhle korekcí jsme dostali celý to přetvoření, který nám tam vzniká. Tak, dosadíme do vzorčku. Tak a teď následně předělíme tím průřezovým modulem, který máte tady, ten se značí tedy dvoj TV. A teď můžeme rovnou podělit, aby jsme si ušetřili přepisování do kalkulačky, touto hodnotou, která je krát 10 na minus 3. Vzhledem k velikosti čísla stačí zaokrouhlit na celé číslo. Tak, tady můžete vidět, že všechny hodnoty vám vyšly velice podobné a je to tedy potvrzuje to, o čem jsme se bavili, že vlastně při různém zatížení, pokud se pohybujeme v té pružné oblasti, tak máme pořád stejný modul pružnosti. Tak a jako poslední spočítáme průměrnou hodnotu. Tak a máme hotovo. Vážení milí studenti, dnes se seznámíme s laboratorním cvičením na téma modul pružnosti. Důležité je, aby jsme co nejméně rozpohybovali středovou desku. Takže začneme zatížením na sílu F1. No, dobře. Co nejméně si rozpohybujte středovou desku. Si naměřím vnitřní rozměr plus šířku jedné podpory.
Nenaměřím, protože mi šlo nejdůležitý metr. No, jsi to měří dvakrát, ne? Super. No. Tady není vidět, jak mluví, takže ten tam můžu dávat svým vykole, jenom to tam musí... To se... je pravda. Jako hezký rukava. Ale nic tady to. Mě už to nebaví, kolikrát jste to natáčeli vy. A máš tady ty vlastně nějaký cancoury, já nevím, co s tím jako děláš. Jako. No, bys se dala ještě. No, tak jasně. No, tak teď. No, já bych to asi zrušila celý natáčení. Něco hezkýho, slunce svítí. No, moc ne. Blablabla. Tu blablabla, blablabla, ale to už teda na to asi teda taky není úplně čas. No, tak ještě stihneš do dvou donést kafe a pak můžeš. A musí to zdržet sama? No, to se nevyplácí, to pak bývá v těch nepovedených záběrech. To se měří elektrickým odporem. Ne, potřebuji to znova, to špatně. To by psala máma, mám psala i metry. Používat silný vodici na dezinfekci rukou, to může být sledy od Praža. No tam nejsem, musíš tam dát hlavu ještě.